Jako malému klučíkovi se mu na stadion moc nechtělo. Dnes je jedním z největších talentů českého hokeje. 17-letý Jan Mišák už v Litvínově stabilně hraje Tipsport Extraligu. Po mistrovství světa 18 se probojoval i na mistrovství světa 20. Očekává se, že na draftu NHL bude zvolený hned v prvním kole, jak tedy začala jeho kariéra. Jo, tak já si vzpomínám, že ve 3 letech mě máma s tátou vzali na zimní stadion Ivana Hlinky, vlastně na tu tréninkovou halu. Chodil jsem tam automaticky, protože chodil brácha, ale přece jenom úplně jsem to neměl jsem to rád. Od začátku musel jsem dostat nějaký úplatky, jako nějaký dobroty nebo něco takového. Ale nějakým časem jsem to zamiloval, musím říct, že mě nebavily ty začátky bez těch zápasů, ty tréninky. Chtěl jsem rád zápasy, protože brácha už to hrál, takže jsem se rozhodl na první zápas. Bez podpory rodičů by to v hokeji asi nešlo. Jan Mišák se na tátu i mámu, oba jsou lékaři, může spolehnout. Momentálně to je jasný, že v Litvínově hrajou tu extraligu, takže rodiče jsou na každém zápase, máma s tátou. Táta je na střídečce jako doktor a máma sedí nahoře v hledišti, takže tu podporu tam mám velkou. I babička nechodí na zápasy sice, ale sleduje to, děda tam je na každém zápase se strejdou. A musím říct, že když jsem byl malý, tak bylo takový to oblíkání doma, nechodili jsme do šatny, takže mamka mě vždycky oblíkla, táta mě odvez a to byla taková ta rutina. Litvínovský supertalent do nejvyšší soutěže naskočil v okamžiku, kdy mu bylo 16 let, 2 měsíce a 20 dní. Překonal tak dlouhých 31 let starý zápis litvínovské legendy Roberta Reichla. Premiérového gólu v Tipsport Extralize se pak dočkal při 3. startu v 11. minutě zápasu s Pardubicemi a tahle trefa se mu do paměti zarila asi nejvíc. Musím říct, že to byl můj první gól v Extralize proti Pardubicím vlastně a ještě to bylo takový víc cený pro mě, že mi to nahrál Viktor Hýbl s Františkem Lukešem, což byly vlastně mý vzorové, který jsem měl odmala. Bylo krásný, že vlastně mi to nahráli a já jsem z toho dal góla, takže musím říct, že tohle je asi moje oblíbená branka. Když překonal golmana Ondřeje Kacetla, bylo mu 16 let a 89 dnů. Stal se tak druhým nejmladším střelcem extraligové historie. Jan Mišák má skvělou střelu i techniku. Při vstupu mezi seniory ale musel zapracovat na bruslení a pomohla mu spolupráce s Jakubem Čutou na umělém bruslařském trenažeru. Ten pak výrazně urychlil i jeho rehabilitaci po tom, co si v loňské sezóně zlomil kotník a musel na operaci. Vlastně před 6 týdnama jsem ještě byl na operaci, zlomil jsem se nohu, tak jsem ani nevěřil, že takhle rychle bych mohl vstoupit na led. Když Jan Mišák hrál v dorostenecké extralize mezi stejně starými protihráči, sbíral 5 bodů na zápas. Zářil také ve starším dorostu a přes bod na zápas sbíral i v juniorce. Pomáhají mu k úspěšným utkáním i rituály. Často dělám nebo většinou v zápasu jeden. Mám úplně nějaký svůj rituál, že mám svoji vlastní rozcvičku, která musí být, když není, myslím si, že se cítím trošku hůř, ale myslím si, že je to tou rozcvičkou a pak i to oblíkání, že v zápase se oblíkám zprava. A kde se útočník, který letos v Tipsport Extralize stihl v 26 zápasech 5 gólů a 4 asistence, vidí za 5 let? Jo, to je těžký. Já tak určitě jako malej jsem měl vždycky sen, že bych chtěl hrát NHL, ale myslím si, že nějaký koukat do budoucnosti, kde bych chtěl být, to úplně nechci. Chci se soustředit den ode dne na svůj výkon a úplně nepředpovídat, co bude. Světový šampionát 20. je nejprestižnější mládežnický reprezentační turnaj. Jan Mišák na něm v 17 letech patří mezi nejmladší. Já jsem hrál mistrovství světa do 18 let, což bylo minulý rok, to jsem byl o rok staršíma. Musím říct, že můj názor je takový, že to mistrovství do 20 let bude ještě víc, jo, že to bude. Vzhledem k tomu, že je to doma, prostě je to zase ta kategorie, víš, tak to bude něco úplně nového a úplně jiného než i ta extraliga.